Zdravím, vítám vás ve Vermolandu. Vermoland samozřejmě stráže lvy, protože lvy žerou první. Pojďte dál. Terminátor byl první člověk, který měl Hamra od armády v osobním vlastnictví, takže co bych to byl za Terminátora, kdybych doma neměl Hamra. Trhej! Kam bíš, ty boj? To je náš hlídač domu. On toho sice moc neuhlídá, ale tady hlídá Xiaomi vysavač a krokodýl. Ten už by asi uhlídal. Tady jsou moji miláčkové. Žraloci a ze zadu máme murénu. Na to se podíváme z druhé strany, protože tady jsou vlastně šampioni. Tamhle jste u krokodýla viděli ryby. On je tak nějak průběžně požírá. A vždycky ta poslední, která tam zůstane, tak ji s mladým vylovíme a hážeme ji tady do stolu. To je náš UFC tank. Tady jsou všichni šampioni. Ty, co byli nejrychlejší, ty, co přežili a zachránili si život. A to je jedna z mých nejoblíbenějších místností tady, protože já žrádlo úplně miluju. Já jsem takový blázen, že jsem tady byla zeď, tak jsem to tady zboural a mám průhled vlastně z obou stran, takže ať jsem v kterékoliv místnosti, tak na ně vidím, co se tady děje. Když jsem v obyváku jídelního stolu, tak aspoň vidím, jestli Lela něco dělá, jestli vaří nebo ne. Tady si chystám svoji nejoblíbenější místnost. Tak já říkám to nejlepší nakonec. Tak tohle je poslední místnost, kterou nemám ještě zrealizovanou. Už ji mám teda vymalovanou. Tady mám vlastně všechny svoje životní vzory. Když jsem byl nejmladší, tak to byl Rocky Balboa. Pak samozřejmě jsem začal s kulturistikou, tak to byl Arnold Schwarzenegger. Pak jsem se zamiloval do fightu, tak Last Emperor, můj nejoblíbenější fighter všech dob. Velký životní příklady pro mě, jako byl Mike Tyson, Muhammad Ali. Potom ten poslední, ten největší příklad, ten, co převrátil to MMA a udělal z toho, co to dneska je, tak je Conor McGregor. Pak jsem si sem dovolil dát mezi ty šampiony sám sebe, protože nikdy sám se to překvapuju, co všechno jsem dokázal překonat, zranění, tréninky a tak dále. Vyžerou první. A ta největší motivace, pro kterou to vlastně dělám, můj malej čemp. Tady mám nějaký takový podepsanýho Muhammad Aliho, Tysona. Potom všechno si sem tady, až to bude, postupně nějak dodělám. A tady mám obrazy od fanoušků, kteří mě fandějí a po večerech ve svým volným čase mě malujou, takovýhle věci mě dělají radost. Tak já děkuju Xiaomi na návštěvu a před pár dněmi jsem měl zkoušku s Octagonem a už máme naplánováno, co mě čeká příští rok, tak vám to brzo oznámíme, protože jen co ze mě tohleto sundají, tak začnu tvrdě makat a Terminátor will be back.